Dalším mým hostem je člověk, který by se taky dal označit názvem renesanční umělec. Je to herec, režisér, muzikant, zpěvák. A kdyby se našlo lepidlo, které by ho přidrželo na židli, tak i spisovatel. Jiří Cízler. Co je? Já chtěl jsem ti něco, ale radši nic. No počkej, co radši nic? No, tak chtěl jsem, myslel jsem jenom, že napadlo mě, že by to neměl. A co by neměl? Kdo by neměl? Lidé by měli být, jací se zdají, anebo nejsou-li se nezdát. Ano. Ano, to je hezké. Ano, ale Jirko, měl jsi připravit několik klasických divadelních rolí, jak jsme se domluvili. No, tak prosím, Jiří Cízler. No co je? A co je, no? Co by bylo? No, tak se tak na tebe koukám, jak se tady potíš ve světlech, která znamenají slávu, popularitu, zášť nebo závist. A přitom ta tvoje s tím tvým. Počkej. Já ti nerozumím, jaká moje s jakým mým, nebo co? A ne, vlastně to se nemá před tolika lidma, ne, nechme to. Počkej, no tak jaká moje s jakým mým, to řekni už tady, jaká moje, jaký můj, nebo co jsi to tady říkáš? Jakej tvůj, no, jaká moje, jaký tvůj, no prostě tvoje paní a tvůj přítel a přitom její... Její co? No co, její prostě, no. Taky pak co, její jsem já, ne, její. Její jsi ty, no. Jenomže ty jsi tady, no. A zatímco jsi tady, tak s ní je teď on. Tak pojď sem. Co tak je? Konkrétně, kdo? To nejde. Podívej se, co je tady lidí, že? Právě, no. No a znáš lidi, všecko rozkecají. A potom taky znáš mě, že... Já hned všechno vidím černě a ve všem tuším klam a potom přátelské ohledy mi brání, víš, kdo by... Přátelské ohledy, víš, no. Ano, tak když už to tady takhle nadřek, no. Tak kdo ví, co si ty lidi můžou myslet, tak už to laskavě dořekni. Kdo, kde, s kým, proč, jak a co v tom ta moje? No, zkrátka, zatímco ty tady, tak jsem viděl tvojí paní s tvým přítelem. No a co, proč by nemohla jít moje paní s mým přítelem? No, jistě mohla, ale on jí nesl. On nesl mou ženu? Ne, něco horšího. Nes její tašku. Proč by nemohl nést její tašku? Je to můj přítel, ergo je to i její přítel a je to silný chlap. No mě taky nosí tašku a co je na tom? Jistě. Samozřejmě, co na tom, jenom, že tobě přitom nežužrá ucho. Cože mi? Nežužrá ucho. A cože jí? Ale prosím tě, ne. Žužrá ucho? Ne, co jsi to řekl? Hele, tady před lima. Ale uklidni se, Luďku, uklidni se, ne. Já jsem to viděl, no. Stál takhle blízko ní, u toho růžového a říkal... No, prostě, dělali jako... Do ucha? Tak ona měla ucho? Tak ona měla blízko ucho a ještě jí do toho něco špital. Špital, ale já jsem to slyšel, no teda neslyšel, ale viděl jsem to na dálku. Hodně, ale nezlob se, ne, hlavně se nerozčiluj, já vidím, že se začínáš potit, ale... Ale řekni mi to jasně. Ne. Já už to mám dost, teďko už to, ne, ale řekni jasně, tě, páč, co si ne, budou lidi. Uklidni se, co si budou lidi, co by si lidi. No hlavně, máš pravdu, vlastně, když už jsem to začal, tuhle celou věc, tak to řeknu celé. Pojď k jinému mikrofonu. Ležel jsem nedávno s tím tvým
a jejím ve stanu. A sužován bolestí zubů jsem nemohl spát. A jak lidé někdy ze sna mluví, slyšel jsem ho, jak říká ze spaní. Ty moje nejsladší. A jmenoval tu tvoji, ano. Ty moje nejsladší. Musíme bedlivě svou lásku skrýt. A pak mě popad ve snu a zudíbal mě. Jako by z kořeny chtěl vyrvat z mých rtů polipky vrostlé do nich. A pak mi hodil stehno přes stehno. Zlíbal mě znova a potom hluboce zavzdychal a vzkřik. Buď proklet osud, že tě má ten maur. A myslel tím tebe. Co jsi to řekl? Ten... Ne, uklidni se. Řekni to ještě, no, řekni to. Ne, prosím tě, uklidni se, hlavně já ji rozstřelím, jestli to je pravda, tak já ji rozstřelím. Chraň se, Luďku, žárlivosti. Chraň se žárlivosti. Je to zelenooký netvor, který si hraje s tím, koho požírá. Já ji rozstrhnu a ty vypadni. Už vypadni. Já vypadni, slyšeli jste to? No takhle svět odplácí, no být upřímným, to tedy není dobré. Vypadni, zkazil si mě tady výstup, já si tady předvez něco, vypadni už. No počkej, tak Luděčku, já uklidni se, dítě, jenom taková hra, ne? No hra. No jistě, takhle nachytal taky takovouhle hrou Jágo Ozela. A funguje to, viď? Jo, to bylo... Je spocenej, když je nepřipravený. Zotela. No já to vím, samozřejmě, jo? Že to vím, že no, to bylo zotela. Mám takovou zvláštní školu. No. Tam jsme to brali, že jo, ale mě to neříkej, ale těm lidem to řekni, že to byla hra. Co pak, já to nespolk, ale co, a hle, takhle se hraje Jágo vůbec? Takhle se nehraje Jágo. Jágo se hraje tak, že je vidět, že se to hraje, že jo. Jágo se hraje tak, a pak mě popad. A zulíbal mě, jak z kořenů by vyrvat chtěl polipky vrostlé do rtů mých. Takhle se hraje. Jágo, já ti předvádím, jak se hraje. Jágo, dávej pozor, a ty to hraješ tak, že si všichni mohli myslet, mluvit co o mojí ženě. Už se mi tady propíral jednou navíc. A ty si nehraj, paš, ty máš doma taky mladou a pěknou ženu. Víš, nehraj si se sirkama. Tak jestli předveď ještě nějakou roli. Ale co můžu předvádět roli, já jsem... Někde vytratil peníze. No, peníze si vytratil. No, peníze jsem vytratil, no. Vytratil vlastně jsem je nemohl vytratit, teď já mám zamknutou, zapnutou kapsu. Ale jsi se nechal v šatně, když se znáš. A v jaký šatně, prosím tě, když jsem šel za scénu, tak jsem je takhle držel v ruce. Takhle? Na štorc? Na jaký štorc? Nalež na to normálně. Takhle jsem je to a dal jsem si je do kapsy a zapnul jsem ji, ne? No a mám ji zapnutou a peníze jsou v čudu, když dovolíš. Já jsem to mohl nechat kruci. Nechat. Vy jste se přece dívali, kdo se kolem mě tady chemejřil? Musel si... No jistě. Jo, koukej se na mě, no. Já ti budu brát. No ne, tak to by musel mít ruku 14 metrů dlouhou, tamhle on, že jo? Tak jsi se kolem mě... Ne, já už to vidím. Prostě jsou peníze v čudu. No jo, mezi takovýma lidma hledat zloděje. To je stejně těžký, jako hledat mezi nima někoho, kdo nekrade. Ale já už vím, vám je to úplně jedno, ale já už vím, jak to vyřeším, ano. Pryč odtud, pryč a pro dráby, pro Byřice, pro soudce, pro mučidla a pro šibenici. Ano, pro šibenici, všichni vás dám pověsit. Jdeme taky, všichni dám pověsit. A jestli se nesetkám se svými penězi, tak se ověsím sám a budu vás trasit. Tuhle roli lakomce od pana Moliéra, tu Jiříkovi nikdo neuvěřil, protože všichni dobře víme, že u sebe nemohl mít žádný peníze, protože všechny peníze, co vydělá, stačí bohatě rozházet, že ještě k tomu tohle. Depak, Jiří Cízler, tohle ti nevzali. Co? Ne, už je vám, no, už jsem šťastný, kde byli, no? No, šatnářka mě navedla. Ty jsi to říkal. No, byli v tvý kapse. No, ale tak jsem si je vzal i s těma tvojima, ahoj. To si od mě stopuje. No, jasně. Jiří Cízler.
Vážení přátelé, naše první televizní sešlost končí. Sešli jsme se a teď se rozejdem, abychom se eventuálně mohli zase sejít. Děkuji vám za návštěvu, děkuji vám za trpělivost, děkuji všem svým hostům. Já se loučím.